Koukněte se, lidičky, kdo se nám to žení. Viděla jsem hodně svadeb, na tuhle však není. Nevěsta se nese v koší. To je asi nové pravidlo. Podle něj se asi smí navléct prstem svatební na nohu a nebo na křídlo. Každý volí nevěstu podle svého vkusu, ale vzít si za ženu ukejhanou husu. To je svatba, to se nevidí. Pan ženich je taky krasavec. Z téhle pěkné dvojice smíchy spadne radnice, ať je radši tady oddáš vec. Ať je radši tady oddáš vec.